speciální věc bude, že to už budou oddělený produkty, protože tenhle ten systém, kde máme videokonferenci i broadcasting v jednom, hodně zatěžuje. Bob řekl na rovinu, máte většina z vás starý, špatný, slabý počítače, a proto oni se rozhodli ty dva produkty oddělit. Bude zvlášť live broadcasting, bude zvlášť videokonference a bude to prostě běhat úplně mnohem líp i na těch horších počítačích. Bude mít možnost platit jinak než kartou, bude to systém AlertPay. Bude e-wallet, kde budou ty brandovaný Mastercard v 90 zemích, samozřejmě včetně České republiky. Toolbar, úžasná věc, kde budete mít přímo z lišty ve svém počítači přístup na všechny věci, které potřebujete, posílání video e-mailu, back office, bude vám tam cinkat každý čačing v reálném čase. Skvělá věc, když se vás budou ptát lidi kdekoliv, co vám to cinká vlastně ve vašem počítači, dostáváte zaplaceno. Produktový video, úžasný, viděli jsme včetně české verze, back office v češtině, videokonferenční centrum v češtině. V tom videokonferenčním centru bude Quick Launch, takový panel, kde všechno, co potřebujete mít rychle, najdete mnohem líp. Nový Fusion Bus, Product Showcase, to jsou zatím věci, které budou v angličtině. A lidi se ptají, kdy to bude, jestli máme nějaký termín. Některé věci budou už tento týden. Mluví se o produktovém videu a překladu back office, to je to, na co nejvíc čekáme. Víte, že jak to je, firma nikdy nedá datum, prostě až to bude, tak to bude. Všechny novinky vám budou z firmy e-mailama, ale většina těch věcí budou, Bob řekl, příštích 90 dní bude nejvíc uvádění nových produktů v historii 5letý Talkfusionu. Je to tak, že ty produkty jsou hotový, probíhá poslední testování a oni to prostě pustí, až to bude perfektní. Takže příštích 90 dní, něco už tento týden, bude to přicházet. To je to, co už jste věděli ze včerejška. Teď pojďme na ten nový kompenzační plán. Na rovinu, víte to 14 dní, je to všechno přesně tak, jak jsem říkal, plus věci, co se říkali už v lednu, pojďme to projít všechno. Začněme těma věcma, které jsou úplně nejúžasnější, tak jako máme pobídku Mercedes od pozice 3 star, pokud ji udržíte 4 týdny, tak nová pobídka je prázdniny na Havaji, bude to za rok. Takže pokud si dáváte cíle, nemyslete na diamant, myslete rovnou na modrý diamant. Mimochodem, my jsme tady loni byli s Tomasem Kartem jako 2 star, oba dva. Tomas je modrý diamant a teď jsme na řadě prostě spousta lidí v našich týmech dosáhnou ne diamant, ale jít dál. Trojitý diamant je ta pozice, od které jedete s firmou na prázdniny a stačí to obhájit jenom 2 týdny po sobě. Ta největší změna, která se děje, a dejte si do diáře datum 14. května, všechny změny kompenzačního plánu začnou platit 14. května. Bob nám dává měsíc na to, 30 dní, tak jako když je něco prostě, jako byly upgradey kvůli Mercedesu a tak dále, takže máme příštích 30 dní na to, ošéfovat svoje týmy a udělat rozhodnutí a ty kroky. Ta hlavní změna je o tom, že takovej status, jaký máte, starter, executive nebo elitka, tak to bude limit, co se týče veškerých vašich výdělků. A pozor, není to jenom o fast start bonusech, ale o veškerých provizích z celého vašeho týmu. Mimochodem je to v prezentaci, podívejte se na slide, kde jsou vysvětlený 3 balíčky, je to tam, starter vydělává jenom 10 bodů, $10, 50 bodů a 10 měsíčně, bez ohledu na to, jestli prodá nebo má v organizaci startery, exekutivy nebo elitky. Doteďka, když jste byli starter a někdo ve vašem týmu prodal elitku, tak jste dostali 320 bodů, 300 bodů plus 20 za první měsíc, $75 za 3 cykly. Za měsíc to končí. Pokud jste starter, načte se vám jenom 50 bodů, což je limit vašeho statusu a 10 bodů měsíčně. Týká se to celé vaší organizace. To znamená, pokud jedete na starteru, máte v týmu exekutivy a elitky a lidi prodávají exekutivy a elitky, od té chvíle vám začne skákat pouze 10 bodů měsíčně a 50 bodů za jakýkoliv balíček. Jo? Velice důležitá věc. Na rovinu, celý je to o tom, Bob nám všem chce pomoct mít co nejdřív
u všech lidí v týmu ten nejlepší produkt, který máme, a to je elitní balíček. Máte všechny produkty, máte je 3x, 3 šablony na zakázku, 15 uživatelských účtů, celý je to pobídka na to udělat rozhodnutí na elitku co nejrychleji. A víte všichni velice dobře z anket před naším školením, že přestože většina České republiky začínala na starterech, většina lidí, kteří pracují dneska, z těch 100-200 lidí, co vidíme prostě v akci na tady těch školení, většina mají stejně elitky. Celý je to o tom mít tu elitku co nejdřív. Druhá věc, pokud budete exekutiv, váš limit je 100 bodů prostě, jo. Prodáte elitku, načte se vám ne 300 bodů, ale jenom 100 bodů. Někdo ve vašem týmu prodá elitku, nemáte 3 cykly, máte jenom 1 cyklus, jo. Limit je váš status. Pouze jako elitka jdete prostě do plnej. Ale není to tak, že byste měli 300 bodů za to, když někdo prodá starter, tam jenom prostě pak funguje plný kompenzační plán. Za starter 50 plus 10 měsíčně, za exekutiv 100 plus 20 měsíčně a za elitku 300 plus 20 měsíčně. Další věc, víte to, viděli jsme to o 2 týdny dřív, díky dobrým kontaktům. Nová elitka bude mít jenom jedno business centrum. Proč? Lidi byli zmatený, obřek na rovinu. Spousta lidí byli zmatený, 3 centra, 2 nohy, jak hrát dash for cash, koho kvalifikovat, kde to budovat. Znám lidi, kteří ztratili rok biznisu jenom tím, že si blbě nastartovali biznis. Přišla nová strategie, budujte horní centrum do chvíle, než vám to pojede minimálně $10,000 měsíčně, pak se vraťte do těch vnitřních. Nicméně plno lidí si jedou 4 nohy, jedou vnitřní nohy a ztratili momentum. Binár je jeden vlevo, jeden vpravo, budovat to až do Číny, jak říká Mingho. Takže nová elitka, jedno business centrum, nicméně 3 šablony na zakázku, 15 uživatelských účtů na video e-mail, 3000 e-mailových adres v adresáři v základním programu a 1 logo personalizovaný na video e-mail, tudíž nejlepší balíček všech dob. A jakmile dosáhnete diamant, to znamená, že máte silný momentum, Bob vám přidá ty 2 další business centra nad to, co už tam máte. Jo? Takže ve finále vy to dostanete, ale je to vlastně o tom, aby lidi neměli zmatek v tom začátku a nebudovali to blbě. Takže je to odteď tak, jak to je v prezentaci. Teď, co je důležité, abyste nebyli zmatený. Vy, co máte 3centrové elitky, nic se pro vás nemění. Bob nikdy nedělá změny zpětně. To znamená, to, co máte teď, většina z vás elitky, jedete dál, akumulujete ve všech 3 centrech. Navíc, z mýho pohledu, a víte, že já sám s 5 business centrama, nechtěl jsem si dělat zmatek dalšíma prostě 2 nohama někde, s 1 nohou, která má 500 000 bodů rezervu. Takže samozřejmě všichni upgradeujeme na elitky. Nebudu vydělávat ze starteru, když mám elitky v týmu. Takže teď je doba na upgrade. Nicméně máme posledních 30 dní na to získat tu starou elitku s těma 3 business centrama a z mýho pohledu jedna věc, akumulujete v těch dolních centrech, protože u té nový, až uděláte diamant, dostanete centra, tak teprve ty centra začnou akumulovat body. Nicméně 1000 lidí vlevo, 1000 lidí vpravo, z nuly vám to tam začne skákat, ty nohy vám pojedou a budujete vnitřky. My máme historicky posledních 30 dní pomoct lidem na starou elitku s dolníma business centrama, kde oni budou akumulovat celou tu dobu na diamant ty body. A druhá věc, z mýho pohledu to nejdůležitější, je to poslední možnost, jak mít svoji kvalifikaci, být kvalifikován pod kontrolou ze svého měsíčního poplatku. Víte, že stará elitka, váš poplatek vám drží aktivní všechny 3 business centra, to znamená, máte 1 vlevo, 1 vpravo. S novou elitkou, a to je další důvod, proč Bob dělá elitky, aby se to pohybovalo. O čem je Diamond Rush? 1 vlevo, 1 vpravo bronz a jim pomoct na bronz. Když lidi koupili elitku, byli bronz, slavili týden, že jsou bronz, ale co? Neudělali žádný biznis. Ty dolní centra vám neudělají tu práci sami, nemají seznam lidí a tak dále. Takže máme historicky poslední 30 dní pomoct lidem na elitku, kdy vaše kvalifikace je pod kontrolou z vašeho poplatku. Nám plno lidí, kteří měli 1 vlevo, 1 vpravo, vybudovali biznis a měli v powerlegu 1, budovali 2 nohu. A když ten člověk z jakýkoliv důvodu mu jednou neproběhne platba, nejste aktivní, nejste kvalifikovaný a ztrácíte provize. Takže z mýho pohledu těchto 30 dní stará elitka a pak už o tom nemusíme mluvit, jedeme elitky nový. Bob vzhledem k těmhle změnám dává ještě jednu skvělou věc. V
těch 30 dnech je znova možnost upgradeovat kvůli Mercedesu. Je plno lidí, kteří ztratili Mercedes, neudělali upgrade v 30 dnech od registrace. Je plno lidí, kteří přestože firma dávala možnost několikrát. Hi Linda. Linda je taky z našeho týmu. Come on, say hi to Czech team. My jsme tady měli Linda Zeno z Floridy. Florida, right? And come on Sharon. I know you. Sharon. Hi everybody there. To je taky náš tým z České republiky. We are broadcasting to our Oh, group. do they all Yes. smile nicely like you? Sharon sleduje všechny moje videa do vašeho týmu a nerozumí ani slovo, ale líbí se jí můj úsměv. Takže se tady vidíme vždycky jednou za rok. Takže lidem, co nezvládli do 30 dnů upgrady na Mercedesy, máme poprvé a naposled novou možnost v těchto 30 dnech udělat ty upgrady, takže dostáváte nejenom plný kompenzační plán, elitku s 3 centrama, možnost akumulovat body i dole, mít pod kontrolou za jeden poplatek svoji kvalifikaci jednou provždy. Nikdy se vám nestane, že ztratíte ani jeden čačing, ale jste kvalifikovaný na tu podmínku Mercedesu, že do 30 dnů máte splněno a jakmile udržíte 4 týdny po sobě 3 star, máte bonus na Mercedes. Jo? Bob je prostě genius. Takže 14.5. dejte si do diáře. Další věc k těm novým věcem. Víte, že limit na business centrum je $50,000 týdně. Pozor, na pozici starter limit $500 týdně, na pozici executive $1,000 týdně. Není už dlouhodobá strategie budovat si business na starteru v tuhle tu chvíli. Bob říkal, kdo vydělává $500 týdně, nemá problém zaplatit si upgrade. Jo? Prostě všechno dává smysl a na rovinu je to o tom, aby business letěl na elitních balíčcích, což je 3x víc peněz než exekutiv, 6x víc peněz než starter a slyšíte to 3x denně v našich prezentacích. Teď se to konečně stane realitou. Další věc. Někdo psal před 14 dny do chatu, Ryšan pouští bubliny, chce udělat diamant, nic takového nebude, nic se nebude měnit. Sorry, je to všechno tak, já prodávám informace tak, jak jsem je koupil. Ukázalo se, že všechno je pravda, navíc je to ještě lepší, protože nakonec na diamantu dostanete 3 business centra. Od 14. května, jakmile máte člověka, který 30 dní není aktivní, a pozor, lidi dostali z toho hrůzu, že budou muset začít pracovat. Být aktivní znamená, že máte koupený produkt a platíte měsíční poplatky. Jo, aktivita je, že generujete minimálně 10 bodů měsíčně. Starter mimochodem se stává součástí kompenzačního plánu natrvalo. V tuhle tu chvíli bronz, nebo jak to tam bylo, že už stačí 50 a 50 na... Ne, to jenom aby si bylo nic, dobrý. Přijde to všechno černý na bílým. Každopádně 30 dní někdo neplatí poplatky, nulujou se mu body. Víte, že byla nejčastější otázka v Česku, jak dlouho nemusím platit, abych zůstal v systému, a byli lidi, kteří si zaplatili pozici, zrušili si platební kartu prostě a byli tam zadarmo. Bob řekl, já nebudu nikomu platit za nic nedělání nebo za nic neplacení. Nikde není nic zadarmo ani v Talk Vision. Takže pohlídejte si, dejte to vědět lidem, 30 dní neplatíte, nulujou se body, 90 dní neplatíte, zavřený účet a není cesta zpátky, ztrácíte tu pozici. Jo? Takže trošku se to pročistí, ale to je úplně v pohodě. Mám to tady doslova, Bob nebude nikomu platit za nic nedělání. Kdo minul Mercedes, máme extra 30 dní, to jsme si řekli, a jsou 2 nové pozice. Víte, že nad modrým diamantem je Grand Blue Diamond a Royal Blue Diamond. Tak máme Presidential Blue Diamond, to je cíl Mingaho, který tady bydlí v prezidentském apartmá za $2,000 na noc. A byly tam meetingy po skupinách, po 100 lidech včera, jdeme dneska tam znova. Bob říká, jdi se podívat na koupelnu. To byla tady motivace pro spoustu lidí, koupelna v prezidentském apartmá v Marriotu. Takže prezidentský Blue Diamond 2,500 cyklů a Ambassador Blue Diamond 5,000 cyklů. To je asi tak všechno k novinkám.